Startovní číslo 11, Michala Horská, Michelle Karviná. Pátá na mistrovství České republiky a vítězná z mistrovství Evropy z chorvatské Crikvenice. Tak to byla Michala Horská z Michelle Karviná, bylo tam vidět několik náročných prvků. Ano, přesně tak, velice náročná choreografie, dechberoucí, suverénní vystoupení. Míšina přednost je, že na ní vůbec není vidět žádná tréma, je opravdu hodně suverénní. Líbilo se mi to moc, i choreo, i provedení. Samozřejmě jde zlepšit plno věcí ohledně špiček hlavně. Startovní číslo